Před let jeho oblíbeným zápasníkem je Father Harry, bojovník Mudrenovo Alex Misa. Červeném stojí domácí borec Radek Oskar Vajda, je MFS Opava, jeho trenérem Marian Kotlář. Na svém podí má 3 zápasy, 3 vítězství, je mu 36 let a jeho oblíbeným bojovníkem je Tomáš Hron. Radek Oskar Vajda! Klepe ruka, mě se klepou ruce, chytni to, bude to, já to neudržím. A začíná druhý rok. Alex, se ruko! Pojď, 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 zautočí, Alexi. Dej mu low kick, Alexi. Dobře. Klidu, klidečku, Alexi. Pojď, dobře. To je ono, to je ono. Znovu, dobře. Znovu, znovu, znovu. Dobře. Ruky nahoru. Boxuj si, boxuj si. Dobře. Znovu. Dobře. Jo, dobře. Dobře, Alexi. Pojď, Alexi. Máš na ně. Naštěj se už, kurde. Pojď. Boxuj. To ano. Zaštěj do toho. Rozbíl v tom rohu. Zaštěj do toho. Znovu. Znovu. Zaštěj ho do rohu. Dílej, jak už vystupuje.
Už mám to ještě respekt z tebe, pojď! Pojďte kopy a levo! Pojďte, použijte louky, použijte louky! Použijte louky! Dobře! Znovu, to je on, Alexi! Uder, uder! Dobře! Alexi, zajmej ho do toho rohu! Alexi, nohy! Alexi, nohy! Požívej nohy! Alexi, požívej ty nohy! Požívej ty nohy, Alexi, kopni! Kopni! Alexi, kopni! Dělej ty low kick, kurde! Požívej ty low kick! Ale, dobře, low kick požívej! Požívej ty low kick zadní! Dobře! Znovu! Znovu ho použij! Alexi, použij ten ruky! Dobře! Znovu! Alexi, super! Tyba nám potřebujím zpestření do série zápasů pro dobrovědomí MMA. Děkuji jí, kdy zápas postojí. Zápas mezi karvinským bojovníkem Alexandrem Kesárem a domácím borcem Radkem Oskarem Vajnou. Alexi! Alexi! Alexi, dávej mu low kicky, pojď, dobré. Filip, provětrej ho. Alexi, rozbij ho! Dobře, to byla pěkná, Alexi. Dobře, Alexi. Znovu, znovu, požívej to. Dobře. Dobře. To je ono! Znovu, vidíš, že to umíš. Znovu, zažeň ho do toho rohu. Ubij ho v tom rohu. Ubij ho v tom rohu, do rohu ho zažeň. Ubij ho! Dobře, znovu, Alexi. Požívej ty ruce. Low, low, low. Alexi, boxuj, vůbec. Ano je! Dobře! Alexi, pojď do něho! Vrať mu to! Vrať mu to! Vrať mu to, Alexi! Znovu! Pojď tu přední zadní! Pojď tu přední zadní! Pojď tu přední zadní, Alexi! Alexi, přední zadní! Přední zadní! Low kick, ostrý! Dej mu low kick, Alexi, dej mu low kick! Dej mu to low kick, dobře! Low kick! Alexi, ty ruce! Ruce! Dobře! Alexi! Ruce nahoru, Alexi! Ruce nahoru! Vydrž to! Vydrž to, Alexi! Louky, dejte louky, dejte! Jo! Alex, pěkná, pojď sem, pojď! A tak musíme nám tady začínat gradovat, je vidět, že zápas podle pravidel Kajena se vám líbil.